Na čtvrtek 5. listopadu bylo na vsetínských Maštaliskách naplánováno setkání vedení měst a obcí Valašska, která jsou zároveň akcionáři společnosti Vodovody a kanalizace Vsetín. Na programu jednání bylo hned několik bodů, jedním z nich bylo i oznámení ceny vodného a stočného na příští rok. Od 1. ledna 2016 se zvyšuje cena vodného a stočného o 2 koruny bez DPH, z DPH o 2 koruny 30, v procentním vyjádřením je to o 3%. Z toho vodné se zvyšuje o 60 haléřů bez DPH, stočné o korunu 40. Letošní celková cena vlastně vodného a stočného z DPH, ať nepletu maloodběratele, činí 77 korun 17 haléřů pro příští rok za 1000 litrů pitné vody a 1000 litrů odpadní vody, to bude 79 korun 47 haléřů. Za důvodem zvýšení cen vodného je podle vedení společnosti zdražení surové vody, kterou společnost nakupuje od státního podniku Povodí Moravy. Nárůst ceny stočného si zase vyžádali dokončené investice na kanalizační síti. Výsledná cena vody tak mohla být ještě vyšší. Každá úprava ceny vodného stočného je pro zákazníka nepříjemná, mohla být vyšší z důvodu toho, že zde máme projekt Čistá řeka Bečva 2, další nájemné, které budeme muset platit, nejenom surová voda, ale další vklady, které do toho přicházejí, mohly zvýšit cenu vodného stočného ještě výše. Při rozhodování o ceně vody mělo vedení společnosti připraveno 7 návrhů variantních řešení. My jsme dlouhé hodiny diskutovali o stanovení ceny pro příští rok a ta cena reflektuje několik skutečností. Jednak očekáváme nemalé vklady dalších majetků. V roce 2016 se bude vkládat majetek v účetní hodnotě přesahující 200 milionů korun a v roce 2017 ten vklad bude opět obdobný. S tím narůstají odpisy společnosti a je třeba generovat dostatečné prostředky na to, aby celá soustava se mohla udržovat, opravovat, aby byla neustále v takové kvalitě, v jaké je dnes. Účastnil jsem se představenstva, kde jsme měli těch 7 variant, které jsme zvažovali. A myslím si, že toto je velmi rozumné rozhodnutí, tak abychom udrželi růst společnosti a zároveň dopad na lidi byl co nejmenší. Já myslím, že je to zcela praktické a odůvodnitelné to, že ta cena naroste nárůst o 3% řádově na 1000 litrů vody v řádu koruny 70 není až takové zdražení, jaké by se mohlo na první pohled zdát. Je potřeba si skutečně uvědomit, že ta cena je necelých 80 korun za kubík vody, což je 1000 litrů.